Řekneme vám velmi krátce, co nám roste na zahrádce. Válí se to líně v hlíně, co to bude asi? Dýně, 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 válí se to líně v hlíně, válí se to v hlíně. Má to nohu, má to hlavu, co pak je to za potravu? Máme toho záhon celý, co to bude asi? Zelí, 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 máme toho záhon celý, máme záhon celý. Pod listy se červenají, kdo je najde, ten se nají. Kdo je najde, ten má hody, na co myslím asi? Na jahody, na jahody. Kdo je najde, ten má hody, ten má teda hody. Vypadá to jako tráva, do polívky se to dává. Mamka volá malou Jitku, Jitko, skoč mi pro co? Pro pažitku, mamka volá malou Jitku, mamka volá Jitku. Kdo miluje šťavelany, ten je zvaný, ten je zvaný. Seznamte se s touto flórou, bude koláč jaký? S rebarborou, seznamte se s touto flórou, seznamte se s flórou. Tohle máme na upíry, tím je jdeme z míry. Budou z fleku na útěku, o čem je řeč asi? O česneku! Po česneku, upíři jsou na útěku, z fleku na útěku. Po česneku, upíři jsou na útěku, z fleku na útěku.